A toto červený zmáčkneš, jak ty chceš. Trošku píš mi věc. A stále jsme ve víkendu, kdy nám střídavě pršelo a nepršelo a zase pršelo. V Kobylí se konal poprvé dětský den a i přes neúplně ideální předpověď počasí se děti sešlo jako smetí, aby si svůj svátek parádně užili. Dneska jsme poprvé uspořádali dětský den pod záštitou obce a oslovili jsme vlastně všechny organizace, které v Kobylí fungují, aby se zúčastnili a pomohli nám vlastně s těma stanovištěma, aby ten program byl takový zajímavý a rozmanitý. A zúčastnili se opravdu všichni? Myslím si, že víceméně ano. Kdo mohl, tak se zúčastnil. My to vezmeme postupně, takže je celkem 12 stanovišť, které děti vlastně musí projít, takže můžeme ty jednotlivá stanoviště po těch třech vyjmenovat a zhruba, co se tam děje? Takže první 4 stanoviště nám obsadili myslivci, kteří tam mají nachystaný v areálu koupaliště velmi rozmanitý program. Mají tam ukázku dravců, mají tam poznávání listů, nějakých bylinek a mají tam teda střelbu a myslím si, že to je hodně oblíbené stanoviště tam. Myslivci, tak ti umí opravdu pro děti nachystat krásný a zajímavý program. Nejenže učí děti milovat přírodu, ale také ukazují, jaké druhy zvířat a stromů se vyskytují v našich lesích. To, že je to opravdu oblíbené stanoviště, nám potvrdila i malá Gája. Gáji, prosím tě, jaké stanoviště se ti dneska nejvíce líbilo? To myslivské. A co tam bylo na tom mysliveckém stanovišti, můžeš nám to říct? No, tam jsme určovali pistole, pak jsme tam určovali listy na té stromy a jehličí na té, jak se jmenují. Pak jsme tam hledali různé zvířata a v tom jsem byla nejlepší. A normálně oni to aj nestíhali otáčet a já se to několikrát uhodla, že to nebylo otočený. A ještě jsem dostala čepičku, protože jsem byla strašně šikovná a chytrá. Je, tak to je hezké. A hned na poprvé jsem poznala Víra, když jsem tam šla. A byli tam dravci, viděla jsem tam ty... Orla. A ještě jsem pánovi říká, že když jsem šla cestou do školy, takže skoro blízko mě, tak úplně blízko mě, tak proletěl orel. Ty jsi poznala, že to je orel? Jo, já poznám dost zvířat. Takové chytré dětičky mají v Kobylí. A co pak se nám dělo na dalších stanovištích? Tak máme tady potom zázemí tady u hasičů, kteří nám se nabídli a tady máme vlastně, mají tady nějaké stříkání vodou na cíl. Jsou tu orly, kteří mají nějaký sportovní program, máme tu takový mimo soutěže, které máme malování na obličej, výrobu place, který si děti odnesou domů, co mají za odměnu a nakonec si opečou tady špekáčky. Je tu zázemí ohledně občerstvení, takže si myslím, že tu i rodiče se zabaví. Další dvě stanoviště jsou vlastně přes cestu přes areál. Co to tam je za areál a co se tam děje? Tak u sportovního areálu mají zázemí Český zahrádkářský svaz, potom Klub přátel historie a na začátku cyklostezky jsou vinaři. U zahrádkářů se rozhodli pro poznávání ovoce a zeleniny u dětí se zavázanýma očima. U Klubu přátel historie se maluje na plátno, to je takové tematické, které si tetičky z muzea připravili. A u vinařů se přenáší voda z bodu A do bodu B. To strašně baví, že no teda výborně. Úplně ve sportovním areálu jsou obsadili sportovci, kteří mají dvě stanoviště. Jedno je vlastně úplně součást areálu, druhé je na tréninkovém hřišti. A tam mají nachystané na tréninkovém hřišti mají nachystanou nějakou sportovní dráhu, kterou děti probíhají s balónem. A na areálu se hraje kriket. Sport je pro děti velmi důležitý a v Kobylí je spousta sportovních oddílů. Například fotbalisté slaví letos 90 let kopané v Kobylí. Připravili dokonce dvoudenní oslavy, a to 21. a 22.6.2024, na které se moc těšíme. Co se děje na posledním stanovišti? Na posledním stanovišti máme pejsky, takové pejskové stanoviště, kde pejsci ukážou dráhu dětem a oni po nich opakují tu dráhu. Je to taková kanisterapie, pejsci se využívají k těmto účelům, takže dětem se to strašně líbí a dokonce tady budeme mít tábor, kde se děti budou učit, jak se chovat k pejskům a nějaké pejskařské etice a ten bude od 8. do 12. července na areálu v Kobylí, takže kdo by chtěl, tak klidně může děti ještě přihlásit. Mně se asi nejvíc líbilo, jak jsme si mohli hrát s těma pejskama. Za mě to bylo fajn, protože pro mě jsou psi prostě životem. Co se vám dneska tady na tom dětském dni nejvíce líbilo?
stříkání hadicí, na nějaké kloboučky. Ty by si chtěl být někdy hasičem? No, mě to jenom napadlo, ale asi se mi taky nejvíc líbilo to s těma pejskama. Co si to tady teďko malujete? Já si maluju... Smajlíka. Smajlíka. A co, na co to budeš používat? K čemu to je tady ten smajlík? Pro maminku. Jonáši, co si to tady namaloval a co z toho budeš dál vyrábět? Namaloval jsem si smajlíka a budu z toho vyrábět placku. A tu placku si někde dáš, třeba v pokojíčku, nebo kam si ho dáš? Dám ji u babičce. Ty jsi mě nazbírala všechny razítka. Nazbírala. A co jsi za ty razítka všechno dostala? No špekáček jsem dostala. Rozhovory s dětmi jsou prostě nejmilejší. Moc všem dětem přejeme spoustu jiskřiček radosti v jejich očích a spoustu podobných akcí pro děti, jako jsou dětské dny. Třeba i ten první v Kobylí. Já si myslím, že to super. My jsme se strašně báli, aby někdo přišel. Když jsme uviděli to počasí, tak jsme už úplně ztráceli nějaké naděje, ale musím říct, že je to super. Děti přišlo hrozně moc a jsme za to rádi a doufáme, že se to ujme a bude to tradiční akce.